Také program Gambrinus ligy ozdobí slavné derby. Na 279. zápas pražských S se chystají fanoušci obou týmů. Jako první vyšla se svou internetovou kampaní Slavia, které pomáhala mimo jiné kouzla fotbalového čaroděje Martina Vaňaka. Kamkoliv Vaňák ukázal, tam přičaroval slavistický dres. Videa mají nalákat příznivce na derby. Iniciativa k natáčení vzešla přímo od nich. Martin Vaňák se ukázal jako velký herec, takže celkově to natáčení se povedlo. Fanoušci si sami ve spotech zahráli. To bylo normálně za běžného provozu, nikdo nic nevěděl, takže lidi byli trošku vyukaný z toho, když vybíhali vlastně v dresech z autobusu. Protože jsme tady měli toho režiséra, kterému se to furt nezdálo, tak jsme to asi 4krát opakovali. Já vždycky mám tu snahu, aby to bylo v jednom záběru, takže jsem chtěl, aby mi to vyšlo dobře, aby prostě dobře přijel autobus, dobře vystoupili a Martin, aby si dobře stoupnul, což nebylo tak jednoduchý. Červenobílí plánují velký pochod z Edenu na Letnou. Chystají se všichni. Sorry, moje derby. Kluci, počkejte, já jdu taky s váma. Hurá!